teda. Takže máme tady Radka, který se tak nějak vsadil na Facebooku. Řekni, co byla sázka. Když tam bude 55 lajků, tak oběhnu na kajáku 2 kola. Kolik tam bylo lajků, víš přesně? 70. Ty vole. Jenom abyste viděli, že je fakt zima, tak tady je fakt sníh, jo, normálně. Tady už vidíte, jak se připravuje těžký Kolik jsi si říkal? 2 kola? Jo, ale pojď jenom jedno, je mi to jasný. Vidíte, že teda tady v těch mínus nevím kolika. Se s vámi podíváme na počasí kolik je. Já se teda, to nebude tak lehký, jo. Držet kameru a přitom otvírat notebook. Vidíte, jak se tady ten stripter převlíká, jo. Takže, no to se podíváme potom. Takže za chvíli uvidíte, jak oběhne tady polonahej, staďák, jo. Kvůli nějakým podělaným 70 lajkům. Pokud bude mít zápal plic, tak to je jeho problém, to neřešte. On to dělá rád, s láskou pro faninky. Ženský, já vím, že si myslíte, že je teď sexy, ale fakt není, jo. Kdybyste ho viděli na určitých partiích, potom až doběhne, tak byste pochybovali o tom, že je chlap, jo, protože fakt je tady strašná zima a nedoporučoval bych vám to. A když si ho rozmrazíte, tak by mohl být i použitelný, tak uvidíte. On se tady zatím sněje, tlemí se, ale jako běhat stejně musí on, jo, tak nevím, jak mu pak zmrzne úsměv, tyve. Já už nevím, že dělat prostě. No dobrý, ale už nám tady mrzne, když si vzal radši normální boty, no. Už se nám připravuje na běh. Prohraná sázka, tohle bych fakt nechtěl. Jako v létě bych to klidně dal, jo, tak to dělám běžně, že jo. Nevím, já se podívám potom, já to tam pak napíšu. Vidíte, jo, jak tady teda se připravuje. Jak dělej striptéra. Jo, tak tohle teda, to bych nechtěl, to bych fakt nechtěl. Takže vidíte jedno ultimátní kolo tady. Co, je ti teplo? Aha, teplo. Jo, cítíš se dneska, za kolik to půjdeš? Já ti to měřím, víš to? Tak já si můžu změřit. Já ti to měřím taky, jo. Počkej. Tak si to změř. Za kolik by se měl mít 400? No, ještě ty budu chvíli zdržovat. Tak normálně, já nevím, já jsem jí běžel naposled za 67. Tak když to dáš po 67, to je jako minuta 07, tak budeš dobrý. Jo, takže pod minutu. No, pod minutu, no to budeš frajer docela. Takže jdem asi na start, ne? No, tak můžeš běžet odsaď, já ti to beru klidně od téhle čáry tady. Mám běžet asi rychle. No, asi bys mohl, jako no. Bo z tebe bude holka, tak běž, můžeš. Zatím teda běží docela rychle. Tak co, za kolik? Minuta 07. Ty vole, to by jak já v létě. Ale jo, dobrý, ještě pořád ti není zima. Jo. Zvládáš, jo. Já husru ještě nemám. Už jsi mrtvej, víš, to si nevšim. Tak tady vidíte největšího magora, co jsem kdy viděl. A jestli to tady si klidně běhá polonahej, tyve. Takže vidíte, fakt nefalšovaný sníh tady je. Jo, je pravý nefalšovaný sníh. A dokonce zmrzlej, tyve. Pojď. Ale hele, on se do toho převlíkání nějak nehrne, jo. Vidíte, že on jako je docela teplo. Takže já si myslím, že jako dobrý, tak myslím si, že sázku splnil, ne?
Tak holky, přivítejte další holku. A kluci, smějte se mu, protože tohle je moc. To je moc toto. Mě teda tady přimrzá pomalu ruka ke kameře. A to jsem oblečený, jo, na rozdíl od něj. A on v klídku, že jo, tyjo. Se divím, že se tady ještě neopaluje, tyjo. Jestli nejde lehnout na ten sníh a opalovat se, tyjo. Tak já nevím, jestli teda vydržím točit celý to oblíkání, protože fakt jako docela mi mrzne ruka. A rukavice fakt jako nenosím. Musím tady chodit z místa na místo. Protože to je fakt zimáko. Tak pod minusem určitě ne. No to jo. By nebyla všude zamrzlá voda, tyjo. Řekneš voda a cinkne led, tyjo. Tak jo, tady je splněná sázka, už je oblečený, už to nemá skoro cenu. Vidíte, tenhle blázen tady běžel polonahej. Tak já se s váma loučím, kamera, DJ Milo, blázen, Derek Becker, to je všechno, uvidíme se, slyšíme příště, čau.